Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa, tentokrát to bude s mluvením, protože máme tady speciální video. A to je to, že jsem se dostal na novou arénu. Jak vidíte, už mám odemčený legendy, akorát, že mi ještě žádná nepadla. No a taky mám novou taverku, ale tam ještě taky nepadla. Takže si dám nějaký hry, první na nový aréně, jako pochybuju, že to vyhraju, ale můžu to zkusit aspoň. Nejprve asi pošlu doprava Goblin Barrel a jsem Meteor, Fireball. No, tak už neuberám. To je blbý. Tak doprava do rohu pošlu ručku. A i spiritku na tu. Okay, a pošlu Goblin Barrel doprava. Dá aspoň nějaký hity, doufám. OK, mám jen životů, takže tam pošlu prasátka. A to by mohlo dorazit tu taverku. Jo, to dorazí. Ne, dorazí. Takže Inferno. Jsem Ice Spiritku, aby mi tolik nenahytala tu Inferno. A pošlu jsem Goblin Barrel. Doufám, že to zničí. Nevím, jestli půjdu na normální taverku nebo na King taverku, ale asi půjdu na tu menší. Tady dám trošku counter na prince. A půjdu tam ještě mít. A rovnou i Ice Spirit. Yes, nějaký hity to dalo. OK, mám taverku dole, nevadí. Našetřím 8 elixírů a pošli prasátka s Goblin Barrelem. Dobrý, mám to, takže posílám. Ne. OK, zahrál to dobře. Barrel. To je výhra. Takže první hra v nový aréně a hnedka výhra. To je docela dobrý. A dáme asi ještě jednu, ne? To půjde. To bylo nějaký rychlý. Tak, já čekám takovou Goblin Barrel. To bylo asi zbytečný, ale tak nevadí. Prosím, ať dá aspoň jeden hit.
pošlu sem prasátka. Prčic. Je to ta esperitka. Ne, proč jsem tam dával ty skarmy? Tak první hru asi úplně nevyhrajem. To nechám asi. Tak první hru máme problém. Asi jsem pošlu Goblin Bear. Goblin Bear. Tak já dostávám zničenou. Já dostávám. Takže jsem 8 a půl. No, budu doprava. To mám jen životu. Prčic. No nevadí. Hlavně, že jsem dal aspoň tu jednu výhru. No nic, tohle by bylo z dnešního videa všechno a čau.